Zdravím, tak dneska mám ten úplně nejlepší, jeden z nejúžasnějších dnů, co jsem kdy zažil, protože je to dneska týden, co jsem vlastně přestal kouřit s cigárama a natáčím teď přesně v 11, takže teď přesně je to týden. Jak se potom cítím? No, musím občas říct, že mám docela poruchy se soustředit poslední dobou, potom co jsem přestal kouřit, hlavně ve škole, no a jinak nějaký problém, měl bych třeba mít poruchy s nespavostí. Nespavost úplně prostě v pohodě, nic takového se neděje. A pro ty, co chtějí přestat kouřit, bych dal jednu základní radu, kterou jsem asi ještě neřekl. Takže tuta a tohle. Všechny tyhle ty věci bych okamžitě dělal dopryč, protože vám budu připomínat cokoliv spojený s kouřením, i když to bude blbej rozsypaný tabák, i když to bude blbej zapalovač, tak bych to okamžitě dělal do háje, pokud chcete teda přestat kouřit taky. Protože moc lidí mi nevěřilo, že to zvládnu a zatím jsem to zvládnul, takže jsem strašně rád, měl bych se odměnit, odměním se teda zítra. Umlouvám se, že jsem nenatáčel včera, já jsem to včera nějak nestihl, taky jsem byl jiný a měl jsem hodně věcí do školy, takže jsem se na to nějak vykašlal. Pro lidi vlastně to některý bylo dneska docela neuvěřitelný, když se mě ptali, kdo nekouříš, ale je to týden a oni na mě, cože si děláš prdel, vlastně tě to uteklo tak rychle, říkám, no už je to prostě týden, co nekouřím. Ani tuto sračku pomalu přestávám kouřit a je to hrozný humus, abych řekl pravdu, kuste, to je to hrozná sračka. Tak, zase tu mám lidi, kteří mi furt říkají, že se furt snaží, furt nejde přestat, že to nemůžou vydržet. Už jsem říkal, ať už to je poslední cíklo cokoliv, ale poslední dobou jsem přišel na to, že to vůbec není o takovýchhle věcech, je to prostě o tom říci, opakovat si to, proč je pro mě třeba důležitý kouřit a proč je pro mě důležitý nekouřit. Protože kouřit prostě, neříkám, že když přestanu teď já, že se k tomu za rok nevrátím, nebo doufám, že třeba aspoň když už tak třeba za 20, za 10 let, nebo doufám, že vůbec. Ale prostě přestat je těžký, ale i není těžký. Je to těžký, když vás nikdo nepodporuje, jak máte kolem sebe lidi, co kouří, budou vás prostě s tím provokovat. A třeba kouří u vás doma. A je to lehčí, když vás chce někdo, kdo máte podporu, když máte nějaký důvod, když vám to jde. Mně to třeba si myslím, že docela jde. Dneska třeba jsem taky měl neskutečnou chuť na cigáro a prostě si vždycky řeknu, tak už jsem to vydržel tuhle dobu, už jsem ušetřil tolik peněz, už jsem nevykouřil tolik krabiček, už jsem nekouřil tolik cigaret. A vždycky mi to pomůže prostě v tom pozitivním, ale já jsem hrozně rád, že jsem ten týden vydržel. Podle 7. dne souhrnu bych se měl trochu uvolnit, zůstat ve střehu před pokušením. No to se zatím docela dá. Teda občas mi dělá problém, když mám mít třeba večer něco koupit třeba Květnamcům, tak jim pošle máma, to jsem byl vždycky zvyklý si prostě koupit tu kusovku a teď to nedělám, tak prostě taky to není lehký, ale dá se to prostě zvládnout. A dá se to zvládnout úplně v pohodě, prostě stačí ty, prostě musíte chtít a když začnete třeba s někým najednou, s nějakým kámošem, nebo ve vztahu, nebo já nevím, s kýmkoliv prostě, koho máte rádi, kdo má rád vás, tak je to prostě dobrý, přestat s někým kouřit, protože budete se podporovat navzájem, no a nesmíte se taky jako podporovat takým způsobem, jako hele, sereme na to a jdem si to cíku přece jenom dát, jo. To taky úplně není jako dobrý. Ale stává se to teda častokrát, kdybyste to nečekali. Prostě vám chci říct, že to není jenom o tom trpět, prostě všichni to vidí jenom v tom, tyhle se budou prostě trápit, všichni budou kouřit, všichni prostě po škole půjdou, před školou půjdou, nebudu moc chodit za lidma, s kterýma jsem se bavil, ale v tomhle si myslím, že vůbec není problém, já bych v tom viděl ty prostě pokroky, protože já když teď na to kouknu, tak prostě už jenom kvůli tomu, že jsem nemohl sehnat třeba peníze na vánoční dárky, tak tím, že nekouřím, tak se prostě střádají. Všechno, co jsem dával za ty cigára, si jazem do kasičky, no, že možná je to trochu dětský, ale já bych to jinak totiž nedotratil. Tak jsem si koupil kul, co se nedá odevřít, až potom nějakou pilu na železo. A prostě viděl bych to jenom pozitivní v tom třeba, když už teda nejde o ten cash, když vám třeba nejde o peníze, tak bych to viděl pozitivní v tom třeba pro vaše tělo, jestli si to všimnete, když přestanete kouřit, tak se vám bude mnohem líp vstávat. Mnohem je to strašný rozdíl, když jako, teď, když vám to takhle řeknu, tak vám to možná přijde úplná blbost, že potom, když nebudu kouřit, tak se bude dobře stávat. Ale mně se potom chodí dobře třeba i spát. Místo toho, abych jako měl mít poruchy, abych nespal, tak se mi zdá, že spím mnohem líp.
i jako ráno je to takový prostě víc svěží, je to takový víc fit. Je to neskutečný rozdíl, i když si řeknete, že takhle v mladém věku třeba není moc možný, abyste na tom byli závislí, není moc možný, aby to s vámi tolik, udělalo, aby prostě vás ten tabák takhle omezoval, ale já jsem na to přišel až teď, protože já jsem vlastně za ty 4 roky jsem ještě neměl takový to období, kdyby jsem chtěl moc přestat. Ne, já jsem prostě si kouřil, jak jsem chtěl, dělal jsem si, co jsem chtěl, a teď pomalu vidím, že je to chyba, ale zase tak jsem si to mládí užil. Každý prostě furt vidí jenom problém v tom, že to nepůjde, ale já prostě říkám, že to půjde, protože já si myslím, že jsem taky kouřil dost prostě na zastávku, před zastávku, při dobíhání busu, ráno před školou, o přestávkách velkých, o dalších přestávkách, po škole, s partou, večer, na cígo večer, ještě s někým na cígo večer, než jdu spát cígo, prostě taky toho bylo hrozně a dá se to prostě, i kdyby jste si myslel, že to fakt nejde. Pak stačí jenom chtít z začátku na hrašky a pak udělat si radost z toho. Opravdu je to dobrý dělat si radost z toho, že vám to jde, že se vám to daří. Protože budete jako tím, že si uděláte, co uděláte radost, něco koupíte, nebo že si třeba dáte nějaký jídlo, a nebo že uděláte i radost někomu druhému, protože máte radost vy. To je třeba úplně perfektní. Já vím, že jsem dřív mluvil trochu jinak, ale teď prostě mi přijde, že na to mám pěný nadhled. Prostě bez toho kouření je to úplně jiný, je to úplně pecka. A takový to, že jsem se bál toho, že s kamarádama prostě měl jsem o tom i mluvil, že nebudete chodit s kamarádama večer na cigo, tak dá se to už to teď třeba i dám, když jdu s někým na cigo, vůbec to není problém, prostě nekouřit. Prostě lidi už to dělí tam kámoši, to dělá automaticky, že když se zapalil, tak se otočí, a když už kouří, tak se otočí zpátky. Ale to mě taky nevadí, není to zase takový problém. A prostě ještě naposled říkám, že to prostě dá. Já si myslím, jako, že týden už je nějaký úspěch, podle programu mobilu bych měl teď právě mít úplně totální detox, neměl bych v sobě mít žádný nikotin, žádný uhličitán, oxytitán, O2, E3, HE8 a taky bych už neměl mít vůbec žádnou fyzickou závislost na tom nikotinu, vůbec by to mi tělo nemělo požadovat, když si myslím, že možná ještě chvilku bude trvat takový to, že bych si chtěl dát. Porucha soustředění, nevím, jestli to není prostě blbundné. A hodně těch příznaků se na mě třeba ani neprojevilo. Nechuť k jídlu jsem vůbec neměl, spíš mám velkou chuť k jídlu. Začal jsem třeba mnohem méně solit, mnohem méně kořenit. Všechno jsem to chtěl hrozně výrazně plácený na sebe a od té doby prostě co to omezuju, to kouření, co prostě nekouřím. Tak myslím, že už ani jako hodně náhražek těch jídel nemusím používat. Fakt se ta chuť vrátila neskutečným způsobem. A myslím si, že jako zrovna na tu metodu, co jsem narazil, bylo to v mém prvním videu vlastně, na Google to najdete, jak přestat kouřit za 21 dní, že si myslím, že je dostatečně účinná na to, abyste přestali, protože tam přesně krok po kroku opravdu popisují, jak na to, jak to máte udělat. Já jsem se tím řídil a prostě myslím, že bez toho bych asi těch 7 dní jenom tak nedal. Opravdu, když máte radost z toho, že vám to jde, tak je to dobrý, ale přece jenom se někdy stane prostě, že opravdu už budete mít tak třeba, budete mít z něčeho nervy, anebo opravdu už ta chuť k tomu bude tak neskutečná, že už to nemáte moc vydržet, tak prostě i na to jsou tam rady. Není to problém, prostě zkouknul bych si to, vím, že je teprve za sebou týden, abych totálně se od toho dostal, ale bych měl mít právě 21 dní, takže ještě 2 týdny mám před sebou, ale já si myslím, že už to bude jenom lepší, že už to nebude takový problém. Myslím, že se totálně to moje tělo dává celý do normálu, opravdu je to hrozný rozdíl. Když se jako vím, hodně lidí prostě přijde, že už jak jsou jakoby na ten život s tím kouřením zvyklí, tak si myslí, že už jiný být nemůže. Co se týče zdravotně, co se týče celkově, ale mění se to hrozně, mění se to mnohem k lepšímu. Lidi vás třeba i mají rádi, třeba když jste chodili mezi lidi, co nekouřili, a vy jste prostě přišli na tichlí, i když jste zvykali, i když jste se navonili, tak to z vás prostě cítit bylo, tak vám možná říkali, ale smrtíš, prostě kouřil si a takhle, tím tak jen byl příjemný a teď prostě chodit mezi ty lidi je pohoda. A myslím, že i oni jsou rádi. Já zrovna mám teda dostatek teď lidí, nebo celkově prostě kámošů, přítelkyni, i dokonce jako mám, když se budete divit, tak mám výbornou podporu v tom, jako co dělám, že s tím přestávám, že se to snažím zahodit za hlavu. A když máte takovýhle lidi, tak to prostě jde jedna báseň, jde to prostě úplně krásně. Prostě myslel jsem si, že to cigo musím mít k životu, ale vůbec nemusím. Vím, že teď mluvím hrozně inteligentně, ale úplně prostě za ten týden mi to změnilo myšlení. Je to
něco jiného. A doufám, teda myslím si, že v programu se píše, že jsem ušetřil něco kolem 6 nebo 7 hodin života, protože to počítalo, že jedno cigo se kouří 6 minut. Nevím, jestli je to možný, nevím, jestli to není kec, ale jestli jo, tak je to dobrý, 7 hodin navíc se přece jenom tak nedá, když si to řeknu, že to bylo za týden, kolejších týdnů za 4 roky bylo. To je docela dost, tolik života strávit prostě díky kouření. Samozřejmě všichni zažili, že prostě kouří mluví s partou, nebo kouří něco dělají, nebo kouří a pijou, jo, ale i když jde o tuto, tak je to prostě hrozně zajímavý. Tak já jsem teda rád, že mám teda jednoho kámoše, jmenuje se Čoky, a ten mi opravdu píše každý jeho postup, každý jeho detail na 4. dnu, nebo myslím, že na 4. dnu, takže mu přeju, ať se to povede. Pak přeju ještě mimo jednomu kámošovi Tomášovi, aby už s tím kouřením taky přestal, protože dobře ví, o co jde, dobře ví, že je to hrozně na hovno s ním. No, nebo na hovno, to jsem přehnal, jo, ale no, mám tě rád. Tak, dobře. Koukneme se, co mě čeká teda další den. Dneska už jsem teda bez všech těch kravin. Teď se na to kouknu zítra. Zítra bych měl dostat ze svého života takový keci, recidivistický, no nevím přesně, co to znamená. Falešné důvody, proč zase lidi začali kouřit. První je, moje babička žila do 190 let, kouřila pořád. Proč bych měl přestávat? Tloustnu. To mi bylo jasné. Předem vyzkoušel jsem přestat a vím, že to zase kdykoliv dokážu. Vyzkoušel jsem přestat a vím, že to nedokážu. Všem okolo jdu šíleně na nervy. Co byste řekli na tyto příklady reálných výmluv? Co pak moje babička? To byla výjimka. Budu já mít podobné štěstí? Ježiš, já to nebudu číst. Zeberte si v duchu výmluvy, kterýma se člověk... Prostě se nemáte vymlouvat na to, že jste začali kouřit, prostě přestali kouřit a tak, to se asi spojíte. Jediné, co bych měl dát teď dohromady, bude plánování, naplánovat si něco dopředu, co budu dělat, co bude nejdůležitější. Já už teda mám ten týden za sebou, takže to bylo nejdůležitější, teď bude další týden za sebou. No nic, jsem moc rád, jste se na mě koukali, doufám, že já jsem vás trošku pobavil, i když mi to nepřijde. Tak jo, to je zatím čus.